Latinskoamerické nebo zkráceně latinské tance jsou skupinou tanců pocházejících především z Jižní a Střední Ameriky. Je pro ně charakteristické volnější držení v páru, než jaké můžeme vidět u standardních tanců. Latinské tance jsou plné vášně a temperamentu, což navíc podporují také kostýmy, které nejenže překypují pestrobarevností, ale svým střihem by měly hlavně zdůraznit ženskost a sex appeal tanečnic. Kategorie latinských tanců v mezinárodních tanečních soutěžích zahrnuje čaču, rumbu, sambu, paso doble a jive, který jako jediný pochází ze Spojených států. Samba je původem z Brazílie. Má dvočtvrťový takt a důraz klade na každou celou dobu. Je to tanec veselý a energický, u kterého se používají ruce. Čača je původem z Kuby, má čtyřčtvrťový takt a důraz je také kladen na každou celou dobu. Páry zde kromě velké energie musí předvést také prudké pohyby nohou. Rumba pochází také z Kuby, ale jedná se však o tanec pomalý. Stejně jako čača má čtyřčtvrťové tempo a důraz klade na čtvrtou dobu. U rumby jde o předvedení něžných a zamilovaných pocitů. Jive je nejveselější latinský tanec. Má také čtyřčtvrťový takt, ale důraz klade na každou druhou dobu. Důležité je u něho vysoké zvedání kolen. Paso doble se objevilo později než předchozí tance. Má dvoučtvrťový takt, důraz klade na každou celou dobu a důležité jsou zde nášlapy přes paty. Jeho podtextem jsou bíči zápasy, což vysvětluje jeho španělský původ. Mezi takzvané lidové latinské tance patří salsa, mambo, merengue, tumba, bachata, bomba, plena a argentinské tango. Tyto tance se však na soutěžích netančí. Více nám o latinských tancích řekne tanečnice Lenka Návorková. Lenko, kdy jsi začala tancovat a jakým tanečním stylem jsi začala? Já jsem začala ve 3 letech. A začala jsem vlastně díky paní učitelce ve školce, která to tak jako všimla, že tak jsem docela hyperaktivní a že slyším hudbu, takže mě vzala do svého vlastně tanečního kroužku, který učila. A to byla taková jako víceméně taková pohybová příprava, přípravka nějaká taneční, takže takový jako myšmaš, jako holka modrooká, pásla ovečky. A pak jsem začala chodit i do baletní přípravky. Potom někdy v první ve druhé třídě už jsem dělala strašně moc jako těch věcí, že jsem právě chodila na ten společenský tanec, na balet, na výtvarku, na housle, na nauku a už to bylo strašně moc, takže jsem musela jako vybrat jedno a vybírala mamka, že? Protože já jsem tak jako ještě moc neměla žádný názor a vybrala společenský tanec, no. Tak když jsi byla taková malá, tancovala jsi už rovnou v páru nebo jsi začínala jako sama? Začínala jsem sama a samozřejmě on je i problém, že těch kluků je méně než holek, že jo? Takže hodně často se stává, že jsou třeba jenom jako dívčí skupiny, nějaký formace a tak. Ale měla jsem vždycky to štěstí, že mi jako, že jsem byla třeba nejšikovnější, že mi přidělili nějakýho kluka. Takže už docela odmala už jsem tančila jako s partnerem. Ty partnery potom později vlastně si zvolila ty, anebo ti byli teda přiřazeni? Když jsem byla malá, tak mi byly jako přiřazeni, že třeba zrovna se někdo namanul a nějak jsme třeba k sobě pasovali. Ale později vlastně to funguje, že člověk si hledá toho tanečního partnera nějak v rámci té své jako výkonnosti a věkové skupiny. A potom to hodně řeší jako trenéři. Pak už samozřejmě fungují i ty věci, že když je člověk na nějaký vysoký úrovni, že má třeba zahraničního partnera a už tak se hodně cestuje po světě a tak. Ty vlastně jsi 4násobnou mistryní České republiky a taky si reprezentovala Českou republiku na mezinárodních soutěžích. Měla jsi vždycky stejného partnera? No zrovna tady tohleto období, kdy jsme vyhráli to mistrovství a zúčastnili jsme se právě mistrovství Evropy i světa, tak to bylo se stejným partnerem, ale vlastně rok na to jsme spolu přestali tančit, že jsme spolu skončili a pak jsem měla jako jinýho partnera, on jinou taneční partnerku a zase nějak 2 roky na to jsme se k sobě vrátili. Chvilku jsme spolu tančili a pak jsme šli jako každý svojí cestou. No.
Můžeš nám trošku popsat, jak to funguje na těch mistrovstvích? Víceméně první kritérium, i co ti řekne trenér, je hudba. Že pár musí tančit vlastně dobře a správně do hudby. Potom vlastně se hodnotí technika, každý tanec, ať už je to právě z těch latinskoamerických nebo ze standardních tanců, tak má prostě nějaký technický parametry. Potom jako i charakter tance, že třeba samba, když vemu latin, tak je úplně jiná než jive a vlastně musíš splnit ten charakter. A potom nějaká jakoby muzikalita a partnering, jak i třeba jakoby komunikuješ nějak s tím partnerem, že to není, že tančíme vedle sebe, nevšímám si ho. Jo, pak se hodnotí i takzvaná třeba parketová moudrost, že právě jak jsi schopná se jakoby vyhnout těm párům, že prostě do nich nebudeš narážet. A vlastně ten tanec na soutěži trvá minutu 40, takže je to strašně málo času fakt pro toho porotce, aby ještě třeba ve finále fakt jakoby ty páry poskládal od toho prvního třeba do toho šestého místa. Když jsi na soutěži, ty si vybíráš, v čem budeš soutěžit, nebo je to už dané? Tam právě vlastně, když máš takový ten právě společenský jako sportovní tanec, který je nad tím, který se pak dělí vlastně na latinskoamerický tance a standardní, tak tam je jasně daný, tam jsou jasně daný tance a jasně daný i pořadí těch tanců. Je vlastně 5 soutěžních tanců, jdou i takhle po sobě na soutěži, je samba, cha-cha, rumba, paso doble, jive. A ještě je to trošku rozdělený, že třeba v těch nižších jako výkonnostních třídách se začíná těma lehčíma tancema a pak vždycky jakoby s vyšší úrovní se jeden tanec vlastně přidává a až potom vlastně od té třídy B, což už je takový nějaký střed, už se jako překleneš do těch vyšších, tak tam už máš vlastně všech 5 těch tanců. A někdo, to je vlastně taková jako královská disciplína, se tomu říká, dělá takzvanou desítku, těch 10 tanců, že vlastně jakoby tančí jak latin, tak standard. A v tom právě je i vlastně mistrovství republiky a pak Evropy, světa v té kombinaci těch 10 tanců. A to je teda jako strašně náročné, protože ještě máš jiný šaty na tu latinu, jiný šaty na standard, takže tam jako dotančíš a běžíš se převlíknout. Fakt jako je to sport, i když to tak nevypadá, tak a spousta lidí to tak nebere, tak je to sport náročný. Máte vždycky jakoby od začátku do konce tu minutu 40 připravenou přesně, co půjdete? Nebo improvizujete podle třeba toho prostoru? A... Každý pár na každý tanec má svoji sestavu. Jo, že prostě trenér ti udělá nějakou prostě choreografii. Ty prostě se připravíš na ten parket, začne hrát hudba, a jedeš tu sestavu a třeba tam vleze pár a ty se potřebuješ vyhnout, takže třeba trošku se zaimprovizuje. Právě vždycky v tom páru vede partner, takže ta partnerka by měla poslouchat toho partnera. Partnerkám se to moc nelíbí a nechtějí. Jo, ale partner vede a tohle to víceméně má na starosti. Pro spoustu lidí je i zajímavý, že ty nikdy nevíš, co ti pustí za písničku. O toho se třeba liší tohle soutěžní tancování od třeba nevím, představení v divadle nebo přímo, když je nějaká show udělaná na hudbu. Že tady máš tu svoji sestavu a oni prostě pustí nějakou skladbu, kterou zrovna mají prostě připravenou, ty nevíš, co to bude, musíš se chytit a jedeš jako. Akorát vlastně výjimka je paso doble, kdy vlastně víceméně se pouští jako stejná nebo prostě podobná hudba, kdy tam ta choreografie je udělaná přímo do té hudby, aby to tam prostě sedělo na ty fráze a tam jsou takzvané jako koruny, co se vždycky jako šince prostě do té pozice, někdo zalehne na zem, jo, to se tam taky děje. Když teda teďkom popisuješ ty ta mistrovství, tak mi řekni, jaký je rozdíl třeba dnes takovou soutěži Stardance, protože ty si vlastně vyhrála v roce 2018 v páru s Jiřím Dvořákem. Tak jaký byl ten rozdíl? No rozdíl, to je obrovský. Jenom v tom, jak jsem třeba teďka říkala s tou hudbou, že jo, tak jako ve Stardance na začátku ten tanečník má schůzku právě s Martinem Kunžákem, že jo, z Moondance Orchestra a ta hudba se domlouvá dopředu a pak přímo stavíš choreografii na tu danou písničku. A taky je rozdíl, že ve Stardance, že jo, tam tančíš jako sama ten pár, máš spoustu místa, i když to na soutěži, že jo, máš kolem sebe dalších třeba 10 párů najednou. A taky velký rozdíl je ten, že při Stardance můžeš dělat zvedačky a takovýhle jako efekty, což se vlastně normálně na těch klasických soutěžích, pokud se nejedná právě třeba od jako show dance a tak, tak se to nesmí. Tam je vždycky třeba jako podmínka a pravidlo, že partnerka, jako většinou se zdrá partnerka, že jo, ale tak i teoreticky partner musí mít vždycky jednu nohu na parketě, že se tam prostě nesmí dělat zvedačky, protože by to jako mohlo třeba někoho ohrozit, že jako kolem tebe nevíš, co budou dělat ty lidi. A kolik jste měli času na přípravu třeba jednoho tance? No na začátku toho času bylo hodně, jo, ale pak už to bylo horší. Vlastně my jsme začali trénovat někdy v půlce července,
A první přenos, jestli si to dobře pamatuju, myslím, že byl 13. října. Takže jsme měli fakt jako necelý tři měsíce. No a to jsme si to připravili nějak tak alá do 5. kola. A vím, že to 4. kolo, to myslím, že jsme měli Slow Fox a 5. kolo Rumbu. Už jsme to neměli úplně jako fakt celý a vypilovaný, to jako ne. Ale jakože průběžně se to trénovala, že jo, no jenom, že ke konci, jak ty tance pak jako i přibývají, že jsou pak na konci kola, že jo, ty máš třeba 2 ty tance. No, tak jsme na to měli třeba fakt jako 3 dny. Ale ono pak jako už to jde paradoxně mnohem jako s nás a líp, protože ten tvůj taneční partner, v tomhle případě Jirka, už si zažil jako nějaký pohyby, že jo, už má nějakou takovou jako pohybovou zásobu, takže už se to jako líp i učí. Ty se vlastně kromě těchto společenských tanců věnuješ ještě baletu, současnému tanci a jazzu. A provází tě to od Marečka, nebo jsi se k tomu vrátila až teď po čase? Mě spíš k tomu vlastně přivedlo divadlo, protože já když jsem skončila vlastně v roce 2014 tu soutěžní jakoby kariéru, tak jsem si říkala, ty jo, co bych tak jako dělala. A chtěla jsem se tak nějak jako rozšířit obzory a právě i trošku jako mi vnuknul kamarád myšlenku, že právě tančil, nebo on ještě tančí v muzikálech, tak jsme se o tom právě začali bavit a na základě toho jsem i začala chodit na nějaký jako právě třeba open class lekce jako jazzu, začala jsem chodit na baletní lekce a tak, abych trošku si taky jako rozšířila nějakou svoji pohybovou paměť, protože přece jenom celý život jsem dělala furt to samý, že jo, víceméně. Myslíš, že ty styly měly třeba i vliv na to, jak teďkom tančíš ty společenské tance, že jsi tam třeba něco přenesla? Jo, určitě. Myslím si, že jako tak jako v jistých úrovních mě to třeba jako víc rozhejbalo, protože najednou jsem musela trošku vystoupit jako ze své komfortní zóny a trošku jako zkusit něco jiného, co mi třeba na začátku nebylo úplně příjemné. Ty se teď teda už nevěnuješ těm soutěžím, ale stále učíš, tak řekni, kde si k tobě můžeme zajít na lekci? Učím tady v taneční škole Vavruška. Tady vlastně vyučuju kurzy pro dospělý taneční, vlastně od těch základních až po ty speciálky, což jsou ty nejpokročilejší. Potom hodně učím tady v taneční škole takové ty klasické taneční prostředoškoláky. To je vlastně taková moje hlavní náplň tady. A taky docela tady mám dost kurzů Lady Latino, což jsou vlastně kurzy, kdy ženský chodí tančit sami. Potom učím v tanečním klubu Vavruška, tam vlastně učím dívčí skupinu, právě holky, které třeba ještě čekají na toho partnera, protože těch kluků je málo. Malí děti tam učím, potom učím jako soutěžní páry. A potom si pořádám i právě svoje jakoby open class, takové lekce, workshopy, kde se specializuju právě na ty latinskoamerické tance pro ženy. Máš svůj oblíbený druh toho latinského amerického tance? Tak ono vždycky se to tak jako střídalo, jo. Když jsem soutěžně tancovala, tak to bylo samozřejmě, který zrovna ti nejlíp šel, jo? A který byl nejlíp hodnocený na soutěži, tak ten byl teďka úplně favorit. Já vlastně jsem vždycky jako to tancování brala, že to je spojený, že to není jenom jakoby pohyb, ale i nějaké jako emoce, že jo, mezi tím partnerem, tou partnerkou a řekněme nějaký jako kousek toho umění v tom a jakoby nějaké jako představení, to divadlo. Takže proto vždycky tvrdím, že nejradši mám rumbu a paso doble, že to jsou takové jako tance, kde ty emoce prostě jako jsou a měly by tam být, protože když tam nejsou, tak to jsou vlastně jak tančíme brácha se ségrou vedle sebe prostě, takže by to tam mělo být. Tak já ti děkuji za rozhovor. Já taky děkuji. A i pokud nemáte partnera, tak si určitě můžete přijít a tancovat. Every night and every day my heart feels the pain. I wake up to the thought of you and I call your name. No one ever made me feel the way you do. Nothing in this world I wouldn't do for you. But now I've got to let go. We don't stand a chance in this wild romance, my tender heart. Maybe it's wiser to walk away and love again with my tender heart. We don't stand a chance in this wild romance. Oh, it hurts so bad.